Podle průzkumu hlavního města cestuje autobusy z Prahy 6 do Suchdola 23 tisíc Pražanů denně. Magistrát proto plánuje vybudovat novou tramvajovou trať z Podbaby do Suchdola. Účelem je především zvýšení místní dopravní kapacity. Tam jsou vlastně dvě takové největší výzvy pro projektanty. Jednak jak zvládnout to velké převýšení v tom kopci do Suchdola. A druhá věc, jak se skládat železnici, auta, pěší, cyklisty a tu tramvaj vlastně na tom nábřeží. Vznik nové tratě vítá i vedení Suchdolské radnice. Cesta tramvají by ušetřila čas až 30 tisícům cestujících. Tak tramvajová trať nebo tramvajová doprava má výhodu, protože tramvaj jezdí na vyhrazeném pruhu a nejsou zbržďováni automobily, takže ta doprava je pravidelná a spolehlivá. Na rozdíl od třeba stávajícího stavu, kdy autobusy nabírají zpoždění 20 minut. V souvislosti s prodloužením tramvajové tratě vznikne i záchytné parkoviště P plus R a nová čtvrť v Sedlci. Dole u Vltavy v Sedlci měla vzniknout celá nová čtvrť, kde by svůj domov mohlo najít až 5 000 lidí. Podle starosty Petra Hejla je projekt velmi lukrativní, ale taktéž náročný na přípravu. Je potřeba vymezit pozemky pro školy a domluvit se s majiteli těch pozemků, tak aby ten projekt vzniknul ideálně. Pokud bude na čtvrtečním jednání zastupitelstva návrh schválen, odhaduje se, že stavba nové tratě i čtvrtě by začala za 5 let. David Vilček, Televize Praha.